Tak, pan Odvárka je tady, je vidět, že ta epidemie opravdu odchází. Tak, tady se podíváme na pár zpráviček. Mali by být vo vládě len duševně způsobili ľudia, návrh neprešiel. To je na Slovensku někdo navrh, že by ve vládě měli být jenom duševně způsobili a neprošel. To je celosvětový problém, protože je možný, že řada poslanců nebo politiků by se do sněmovny nedostala, že by neudělali psychologické testy. Tohle je pěkný. Přistihla se manžela s uklízečkou, byla jsem tak v šoku, že jsem jim zatleskala. To je takový ten už úplnej kick, kdy člověk tleská vlastní katastrofě, ale o to víc jsem to ocenil, jak je to upřímný. Tohle je to, co máme před sebou. Dobrý den, mohu vidět váš antigenní test, občanský průkaz, kartičku pojištěnce, rodný list a vysvědčení z 8. třídy. Těsně před objednávkou. Recidivistka vyloupila banku, peníze znovu použila na úpravu těla. To je trendovka, to stojí dost peněz, to tělo má plno orgánů, kde to mají ty holky pořád brát. Turisté v Indii porušili lockdown, za trest museli 500krát napsat, že už to neudělají. To by u nás půl republiky ještě teď nepřetržitě psalo. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.